Dobrý den. Dovolte mi vás přivítat jménem Safetica Technologies na dnešním webináři věnovaném nejčastějším dotazům ohledně GDPR. Mé jméno je Karolína Grešová a dnes tu se mnou jsou pan Jiří Císek, koncipient ve firmě Sedláková Legal, který se již několik let věnuje právu informačních technologií a ochraně osobních údajů, a pan Matěj Zachar, specialista na IT bezpečnost, který vede projekty na ochranu dat a věnuje se také analýzám rizik a konzultacím bezpečnosti. Během následující hodiny bude přiblížena základní problematika GDPR a budou vám položeny dvě jednoduché otázky ohledně připravenosti. Vy sami si můžete během webináře klást otázky, písemné dotazy na naší platformě. Ty budou zodpovězeny buď ihned, nebo na konci. Pokud by se na všechny dotazy nedostalo, dostanete je zodpovězeny úplně po skončení, když vám zašleme materiály z tohoto webináře. Tím pádem není nutné si dělat jakékoliv poznámky. Začneme první otázkou. Jak hodnotíte vaši aktuální připravenost na GDPR? Prosím, během minutky zhodnoťte. Tak, vypadá to, že 59% firem je částečně připravených na nařízení GDPR a 24% není vůbec připravených. A nyní bych poprosila pana Císka, aby si vzal slovo. Dobrý den. Jmenuji se Jiří Císek, zastupuji společnost Sedláková Legal a my se zabýváme ochranou osobních údajů, bezpečností, IT právem. A dneska také bychom se chtěli podělit o nejčastější dotazy a odpovědi na ně, které ve vztahu GDPR dostáváme. My už nyní auditujeme řadu společností na GDPR a tak jsme vybrali to, co nám přišlo zajímavé a co je opravdu, co vychází z praxe. První otázka, se kterou se často setkáváme, je, proč se nyní chystat na GDPR, když zatím neexistuje pro GDPR prováděcí právní předpis. Tato informace je částečně zkreslená, protože GDPR jako takové nepotřebuje žádný prováděcí předpis. Na rozdíl od směrnice o ochraně osobních údajů, kterou vydala Evropská unie a která vlastně byla účinná a bude do 25. května 2018, tak nařízení nevyžaduje žádný prováděcí předpis ze strany členských států. To znamená, že si je můžete představit nařízení, jako kdyby to byl náš vlastní vnitrostátní zákon, ještě s tím rozdílem, že v případě kolize vnitrostátního zákonu a evropského nařízení, tak má evropské nařízení aplikační přednost. To znamená, že k GDPR v podstatě žádný prováděcí právní předpis potřeba nebude, aspoň ne po hmotné stránce. Budou existovat prováděcí předpisy procesní, jak se budou řešit některé řízení ze strany dozorového orgánu. Ale to gros, na co by se společnosti měly připravit, to už nám vlastně GDPR říká a to se měnit nebude. Takže tohle je potřeba vzít v potaz a nachystat se na GDPR už nyní. Já jsem ještě chtěl uvést, že GDPR tak se vztahuje na všechny správce a zpracovatele, kteří sídlí v Evropské unii, anebo se zaměřují na Evropskou unii.
To znamená, že není ani potřeba, aby správce nebo zpracovatel měl v rámci Evropské unie sídlo. Postačí, pokud monitoruje nebo zpracovává osobní údaje evropských subjektů údajů. Čili GDPR se vztahuje v celé řadě případů i na zahraniční společnosti. Další otázkou, kterou často dostáváme a o které jsou takové mylné představy, je otázka, co to jsou osobní údaje. Nejčastěji tak si společnosti představí, že osobním údajem je například jméno, příjmení, adresa, to je samozřejmě všechno správně, ale osobní údaje zahrnují i celou řadu údajů, které na první pohled nevypadají osobně. Osobním údajem je jakýkoliv údaj, pomocí kterého lze přímo či nepřímo identifikovat subjekt údajů, i například v kombinaci, nebo alespoň v kombinaci s jinými údaji. Tak já ještě uvedu, co je subjekt údajů, nebo kdo to je. Subjektem údajů je každá fyzická osoba. Bez ohledu na státní příslušnost, bez ohledu na to, jestli je podnikatelem, či není. Takže každá fyzická osoba je subjektem údajů. A jakýkoliv údaj, který buď sám o sobě nebo v kombinaci s jinými může vést k identifikaci tohoto člověka, subjektu údajů, je osobním údajem. Takže osobním údajem může být i například nějaký síťový identifikátor, může to být v rámci podnikového systému uživatelské číslo, které společnost přidělila nějakému zaměstnanci. Osobním údajem může být informace o tom, jaké má subjekt údajů vozidlo, kam s ním jezdí, GPS souřadnice. Může to být například informace o používaném mobilním operátorovi, jestli má služební SIM kartu, e-mail, celá řada dalších údajů. Tam jde totiž o to, že oni v kombinaci s ostatními údaji právě mohou vést k identifikaci konkrétního subjektu údajů. Docela zajímavým příkladem je nedávno řešený spor, zda dynamická IP adresa je osobním údajem, kdy i tady Soudní dvůr Evropské unie dospěl k tomu, že je osobním údajem, protože v kombinaci s informacemi, které může mít poskytovatel připojení, dokáže vést k identifikaci zařízení a k potenciální identifikaci subjektu údajů. Týká se GDPR i osobních údajů obsažených v listinné podobě? Tak po tom, co jsme vlastně si teď uvedli, co jsou osobní údaje, tak jste pochopili, že GDPR nerozlišuje, ještě se k tomu vrátím, ale GDPR nerozlišuje mezi osobním údajem v elektronické nebo listinné podobě. To znamená, že i písemná dokumentace, kterou máte ve společnosti, může se týkat zaměstnanců, můžou to být jejich pracovní smlouvy, neschopenky, může to být zakázkový list od zákazníka, kde jsou jeho osobní údaje. Všechny tyto písemné dokumenty tak také obsahují osobní údaje a musí být s nimi v souladu s GDPR nakládáno. Je tam jedna výjimka. V případě těchto, řekněme, analogových v listinné podobě uchovávaných osobních údajů, na ně se GDPR vztahuje pouze v případě, že jsou obsaženy nebo mají být zařazeny do nějaké evidence. Je tam požadavek na systematičnost. To znamená, že pokud vám někdo předá například vizitku, častý dotaz, vy ji založíte do svého šuplíku tak, a netřídíte ty vizitky, je to nějaká náhodná událost, tak to nebude podléhat GDPR, ale v okamžiku, kdy tu vizitku předáte vaší asistentce, která má u vás ve společnosti na starosti zpracování těchto kontaktů, ona ji založí do nějaké evidence, která je určitým způsobem systematicky rozstřízená, tak to bude podléhat nařízení GDPR. Právní základy zpracování.
Když nyní víme, co jsou vše osobní údaje, koho se týká, tak musíme v souladu s GDPR osobní údaje zpracovávat. GDPR nám nezakazuje zpracovávat osobní údaje, jenom nám říká, jak to máme dělat a jak je zabezpečit, aby nedocházelo k případům porušení zabezpečení osobních údajů, jako je například jejich zcizení. Jedním ze základních požadavků na správné zákonné zpracování osobních údajů je, že k nim máme nějakou licenci. To je terminus, se kterým v rámci Privacy Law operujeme. Licencí je celá řada. Vy můžete mít právo zpracovávat něčí osobní údaje z titulu plnění vzájemné smlouvy. Dalším titulem může být, nebo licencí, váš oprávněný zájem. To je pojem velmi úzký a nesmí se vykládat tedy široce, ale i z oprávněného zájmu můžete zpracovávat osobní údaje. Dalším příkladem, kdy máte licenci ke zpracování osobních údajů, je, pokud vám to ukládá zákonná povinnost nebo rozhodnutí státního orgánu. V okamžiku, kdy žádnou z těchto licencí nemáte, tak je možné zpracovávat osobní údaje se souhlasem subjektů údajů. Ono v Česku je taková mylná představa, že vlastně veškerá zpracování musí podléhat souhlasu. Tak to není. V podstatě, jak jsem říkal, licencí je celá řada a dokonce nadbytečné vyžadování souhlasu je považováno ze strany Úřadu pro ochranu osobních údajů jako nezákonné, protože pokud vy máte jinou licenci, například zákon vám ukládá povinnost zpracovávat určité osobní údaje a vy si vyžádáte k jejich zpracování od subjektu z údajů souhlas, tak jej tím uvádíte v omyl, že v případě odvolání souhlasu se zpracováním přestanete, což není pravda, protože vy máte zákonnou povinnost. Takže v ten moment můžete porušit svoji informační povinnost vůči subjektu údajů. Je tedy potřeba vždycky pro každé zpracování a všechny osobní údaje a účely, pro které zpracováváte, vyhodnotit, zda máte licenci a jaká licence to je. V případě, že chcete zpracovávat nějaké osobní údaje na základě souhlasu, tak to je možné pouze pokud nemáte jinou licenci pro zpracování těchto osobních údajů za nějakým účelem. Pokud byste chtěli zpracovávat osobní údaje ve větším rozsahu, než který vám ta konkrétní jiná licence umožňuje, nebo za nějakými dalšími účely. Souhlas bude téměř vždy potřeba, když budete chtít zpracovávat citlivé osobní údaje, neboli zvláštní kategorie osobních údajů, jako jsou například údaje o národnosti, rase, příslušnosti k nějaké filozofické skupině, nebo například o členství v odborech, což je taky zařazeno mezi citlivé údaje. Další otázkou, kterou dostáváme, je, jakým způsobem bude regulováno získávání souhlasu od dětí. Obzvlášť některé internetové služby, jako jsou sociální sítě, ale i e-shopy a jiné služby, tak častokrát počítají s tím, že zákazníky nebo uživateli mohou být děti a i od těch vyžadují souhlasy se zpracováním osobních údajů, případně jejich osobní údaje nějakým způsobem dále zpracovávají. Evropská unie tak umožňuje jednotlivým členským státům prováděcím předpisem, tady je ta výjimka, kdy přijde prováděcí předpis, pravděpodobně, upravit, od kdy může dítě samostatně dát souhlas se zpracováním svých osobních údajů. Nejméně to může být 13 let, pokud to členské státy neupraví, tak to bude od 16 let. Děti, které jsou mladší, tak mohou dát souhlas jedině prostřednictvím svých zákonných zástupců, což jsou rodiče. Toto by mělo do budoucna eliminovat
zpracování osobních údajů opravdu mladistvých dětí, které si neuvědomují zatím na internetu některé důsledky třeba zveřejňování svých osobních údajů na sociálních sítích a podobně. Ještě k tomu bych chtěl uvést jednu informaci. V okamžiku, kdy získáte souhlas osobních údajů od dítěte, jsou tam přísnější kritéria co do informovanosti a to dítě má víc možností, jak ten souhlas odvolat, takže je více chráněno. Pokud byste pracovali s osobními údaji dětí, tak je doporučeno tedy, ať váš právník reviduje souhlasové a informační materiály, které používáte. Jaká jsou práva subjektů údajů? To je taková otázka, kterou často dostáváme ve vztahu k některým povinnostem správců, které jsou nové podle GDPR. Subjekty údajů mají právo na výmaz podle GDPR, takzvané právo být zapomenut. To je docela častý dotaz, který dostáváme, jak se k tomu postavit, protože správci nám často říkají, že v případě realizace tohoto práva tak by třeba vymazali některé osobní údaje, které ale potřebují podle zákona o účetnictví nebo nějakých dalších zákonných předpisů, nebo je musí zpracovávat z důvodu sledování svého oprávněného zájmu. Právo na výmaz není samozřejmě takové, že vám subjekt údajů napíše, že chce být zapomenut a vy vymažete všechny jeho osobní údaje. Představte si, že vám takto napíše třeba zaměstnanec. Ale vy byste měli pro jeho realizaci být připraveni identifikovat, které osobní údaje zpracováváte pod jakou licencí a vlastně zapomínáte pouze ty osobní údaje, které jsou založeny na souhlasu, jejich zpracování je založeno na souhlasu, a potom případně ty osobní údaje, kde vám v případě využívání jiných licencí vypršel souhlas. Vypršela retenční doba, pardon. Každá licence tak vám poskytuje nějakou retenční dobu. Například pokud zpracováváte některé osobní údaje podle zákona o účetnictví českého, tak může být retenční doba povinná 10 let. Takže tam se zapomíná až po skončení této doby. Vy byste v souvislosti s právem na výmaz měli být schopni informovat subjekt údajů o tom, jaké osobní údaje zpracováváte, za jakými účely je zpracováváte, po jakou dobu je budete zpracovávat, komu jste je eventuálně předali a právě které byly zapomenuty, které budete zpracovávat dál. Já bych tady k tomu ještě poznamenal, že v případě realizace jakéhokoliv práva, jako je právo na informace, kde jsem teď vlastně uváděl, které informace je potřeba poskytovat na žádost, nebo v případě realizace práva na výmaz, být zapomenut, tak vy byste neměli okamžitě reagovat na jakýkoliv dotaz, ale měli byste si předtím ověřit identitu toho subjektu údajů. Tam jde v podstatě o to, že může nějaký podvodník předstírat, že je jiným subjektem údajů, požádat si o informace, pokud vy byste mu je poskytli, mohl by je zneužít. To ověření, vy nemusíte samozřejmě si být 100% jistí, že to je ten subjekt údajů, který žádá. To ani není možné. Někdo může odcizit moji e-mailovou adresu, může mi ukrást občanský průkaz. V takovém případě vy byste neměli možnost, jak si to lépe ověřit. Ale vždycky před realizací nějakého práva subjektu údajů, tak byste měli s ohledem na vaši předchozí komunikaci a jakým způsobem se běžně ten subjekt údajů vůči vám ověřoval, tak si stejným způsobem ověřit jeho identitu před realizací toho práva. Jako příklad řeknu, že zákazník zavolá
provozovateli e-shopu a požádá ho telefonicky, aby mu poskytl informace o zpracování jeho osobních údajů. V takovém případě může být best practice několik variant, například, že e-shop pošle před zpracováním požadavku zákazníkovi ověřovací e-mail na jeho registrovanou e-mailovou adresu u toho provozovatele e-shopu. Pokud proklikne a potvrdí, že skutečně volal on, tohle by mohlo být považováno za dostatečné ověření jeho identity, pokud vždy komunikoval z toho e-mailu, je pod ním zaregistrován. Další možností by bylo telefonicky ověřit některé informace z jeho uživatelského účtu, které ví pouze ten zákazník, jako je například, kdy naposledy nakoupil, pokud e-shop eviduje informace, například takové ty kontrolní otázky v případě zapomenutí hesla, jako je rodné jméno matky, tak může položit nějaké takovéto otázky a když identifikuje, že to je skutečně daný subjekt údajů, pak může vyhovět jeho žádostem. Další právo, které mají subjekty údajů vedle informací a práva být zapomenut, tak je právo na přenositelnost osobních údajů. To je novinka, kterou přináší GDPR, která doposud podle zákona 101/2000 o ochraně osobních údajů neexistovala. Právo na přenositelnost znamená, že v určitých případech, kde dochází k automatizovanému zpracování osobních údajů, například poskytovatelé telekomunikačních služeb, nějaké větší e-shopy, můžou to být nebankovní registry dlužníků, pojišťovny a podobně, jsou správci, které zpracovávají velké množství osobních údajů automatizovaným způsobem, tak vlastně všichni tito budou mít povinnost, když si o to subjekt údajů zažádat, vydat mu všechny osobní údaje, které o něm zpracovávají, ve strojově čitelném, běžně používaném elektronickém formátu. Ať už to bude prostřednictvím zaslání přes nějaké bezpečné úložiště, předání na CD, nějakém jiném hmotném nosiči dat. Měli by tohle být schopni realizovat. Zda se vás týká právo na přenositelnost osobních údajů a musíte zajistit jeho realizaci, to zjistíte v rámci GDPR auditu, kdy váš auditor vlastně ověří, zda naplňujete podmínky, kdy musíte tedy být schopni realizovat toto právo. Smyslem toho práva je, aby subjekty údajů v budoucnu, čím dál více technologií se digitalizuje, tak měli snadnější možnost přestoupit k jiným poskytovatelům služeb. Někteří poskytovatelé služeb už dnes toto právo byli schopni realizovat. Vemte si, že chcete třeba přejít od jednoho mobilního operátora k druhému. Vy si u jednoho zažádáte a oni si mezi sebou osobní údaje a veškeré nastavení a informace předají. Můžete si takto třeba přenést vaše telefonní číslo k jinému operátorovi. Do budoucna tak toto právo a vlastně povinnost správců tak se bude rozšiřovat na čím dál tím více správců a mělo by být tedy snadnější měnit poskytovatele služeb. Ve vztahu k právu na přenositelnost, tam, kde identifikujeme v rámci GDPR auditu, že správce je povinen je realizovat, nebo být připraven je realizovat, tak tam často bývá problematické, že správci využívají řadu informačních systémů, kde jsou osobní údaje subjektů uloženy. A není tak jednoduché ze všech udělat nějaký jednotný export. Takže ve vztahu k realizaci tohoto práva tak je potřeba myslet na to včas. Někteří správci, ty největší, tak si nyní objednávají třeba add-ony k jejich ERP a CRM softwaru nebo nějaké jiné technologické řešení, aby mohli ze všech zdrojů vlastně zkompilovat informace o
subjektů údajů a exportovat je v tom elektronickém, běžně používaném, strukturovaném, strojově čitelném formátu. Další právo subjektů údajů je právo na transparentní komunikaci. Vlastně my jsme to částečně, toto právo subjektů údajů, respektive povinnost správců, měli již dnes v našem právním řádu podle zákona 101/2000 a bylo to reflektováno například tak, že souhlas se zpracováním osobních údajů by neměl být součástí obchodních podmínek, neměl by být předzaškrtnutý, měl by být viditelně oddělený od ostatních informací, které se poskytují subjektu údajů, například před uzavřením smluvního vztahu nebo před nějakou jinou operací, kde se vyžadují osobní údaje. GDPR jde více do hloubky a klade skutečně na správce nárok, aby veškeré materiály, které používají pro komunikaci se subjekty údajů, kde se dávají informace o zpracování, tak byly srozumitelné běžně inteligentnímu nějakému průměrnému člověku. A ono typicky, pokud jste zvyklí využívat nějaké služby například na internetu, tak se často setkáte s tím, že při registraci nebo objednávce nějakých služeb, tak je tam políčko, že dáváte souhlas se zpracováním osobních údajů. A někdy, když si to rozkliknete, tak se vám načte 10stránkový dokument, všeobecné smluvní podmínky, a někde v nich je prostě protkáno, jak se bude zpracovat a jak se bude nakládat s osobními údaji. Takže tohle moc transparentní není a taková praktika je tedy na dobro zakázána. Co se týká souhlasů, tak v rámci práva na transparentní komunikaci jsou v GDPR obsaženy určité povinné náležitosti, které by měl souhlas nebo informace poskytovaná před získáváním souhlasu, co by to mělo obsahovat, co by měl subjekt údajů vědět, než vám dá souhlas. Pokud vy o tom nepoučíte dostatečně transparentně, tak jakýkoliv souhlas, který získáte, tak bude neplatný a další zpracování na něm založené, tak bude vlastně nezákonné. A v tomto ohledu tedy doporučujeme taktéž udělat u vás GDPR audit, kde se zjistí, jaké využíváte materiály pro komunikaci se zákazníky, zaměstnanci, dodavateli, kteří jsou subjekty údajů a dalšími subjekty údajů. A zda tyto materiály splňují požadavky na transparentní komunikaci podle GDPR. Je to přísnější, než to bylo dnes. Posledním takovým zajímavým novým právem, které bych chtěl ještě dnes zmínit, je právo být informován o případech porušení zabezpečení osobních údajů. Je to relativní novinka, myslím si, že to už fungovalo například v Německu, teď to bude tedy platit všude. V podstatě pokud vy se dozvíte, že došlo k porušení zabezpečení osobních údajů, jako správce tohle zjistíte. Například, že vám někdo zcizil část databáze, ze serverovny zmizel server, z účtárny vám někdo odnesl celý šanon se s pracovními smlouvami, nebo dojde k nějakému jinému případu porušení zabezpečení, například, že data v databázi tak jsou nějakým způsobem narušena integrita osobních údajů a podobně, tak vy máte povinnost vyhodnotit, jak závažný tento případ porušení je pro práva a svobody subjektů údajů. A pokud by ten případ byl závažný, hrozilo vysoké riziko zneužití osobních údajů, tak máte povinnost informovat všechny subjekty údajů, kteří jsou vlastně dotčeni tímto případem, o tom, co se stalo, jaké údaje byly zcizeny, jaká hrozí rizika pro ty subjekty údajů a co jste udělali pro to, abyste těmto rizikům předešli. Případně jim dát nějaké doporučení,
co mají, jak se mají dál zachovat. Není tato povinnost vždycky, ale vy to musíte být vlastně v rámci vašich nějakých vnitropodnikových předpisů a pravidel, tak musíte být schopni vyhodnotit, zda případ porušení je závažný a zda je nutné informovat subjekty údajů či nikoli. A i proto to je vhodné mít zase nějaký software nebo funkcionalitu v rámci vašich systémů, protože představa, že dojde k zcizení zaměstnanecké databázy ve společnosti, kde je 500 lidí a tak jakoby poskytovat tuto informaci každému individuálně by mohlo být administrativně náročné. A pokud by váš systém podporoval funkcionalitu takového oznámení, že jenom kliknete, napíšete zprávu, odešle se to všem, tak by to byl velmi dobrý nástroj. Na první část nejčastějších otázek nám odpovídal pan Jiří Císek, koncipient z advokátní kanceláře Sedláková Legal. Já vám za váš komentář a informace v právní oblasti děkuji. A dovolte mi ještě připomenout, napravo máte otázky, klidně se nebojte psát během celého webináře, na konci bude zhodnocení a zodpovězení. Nyní předávám slovo našemu IT specialistovi na bezpečnost, panu Matěji Zacharovi. Tak, ďakujem pekne. Ja by som tak tú moju časť uviedol ešte nejakým ďalšou kvízovou otázkou, kde sa vás pýtame, čo je z vašej strany najnáročnejšie pre splnenie GDPR a máte tam niekoľko možností, procesní zmeny, implementácie technológií, školení zamestnancov, dokumentace, řízení ochrany osobných údajov, nalezení DPO. Takže poprosím vás taktiež, kto počúvate, aby ste zahlasovali. Za chvíľu si spravíme krátke vyhodnotenie. Tak, myslím si, že nám už odhlasovala drvivá väčšina, takže sa pozrieme na výsledky tohoto prieskumu. 47% z vás tak očakáva, že procesné zmeny budú tým najnáročnejším pre vás pre splnenie GDPR. Zhruba rovnaký počet si myslí, že implementácia technológií a školení zamestnancov, že budú taktiež veľmi dôležité alebo náročné pre vás ako organizáciu, aby ste to zvládli. A na štvrtom mieste sa nachádza vlastne riadenie ochrany osobných údajov, nalezení DPO. Tak, k tomu sa hneď dostaneme, pretože otázka DPO je veľmi zaujímavou a vo svojej časti tak rozhodne spomeniem, má svoje miesto. Tak, ja teda ďakujem za úvod, už nebudem sa ďalej hlbšie predstavovať a prešiel by som k ďalšej otázke, ktorú častokrát vlastne dostávame, a to je vlastne ako na osobné údaje, ktoré sa nachádzajú v zálohách, respektíve v nejakých záložných médiách. Takže je to práve častá otázka, ktorá smeruje k tomu, ako je to s právom na výmaz a vlastne s právom na to byť zapomenut, ako náhle máte vlastne systémy, ktoré častokrát vlastne tieto dáta zálohujú a v tomto prípade sa vlastne môžu obnoviť údaje, ku ktorým už vlastne nemusí existovať licencia pre ich spracovanie. To, čo vlastne spomínal kolega pán Císek, v prípade, že už v podstate ako vy tú licenciu nemáte, že vám ten človek proste ten súhlas odvolal, tak vy by ste tým obnovením zo záloh, keď vám náhodou vypadne nejaký systém, trebárs to CRM, kde ste tie informácie mali, tak vy by ste práve touto akciou obnovili údaje, ktoré vlastne už by ste nemali ďalej spracovávať. Druhá vec, alebo taký nejaký ďalší problém, ktorý toto so sebou nesie, je vlastne ten, že k niektorým zálohám nemáte v podstate reálne možný prístup a tým pádom v podstate potrebujete na to riešenie. Akoby to vyjadrenie Úradu na ochranu osobných údajov, ako zatiaľ vlastne komunikoval, samozrejme nesmeruje k tomu, aby ste zahodili všetky zálohy a prestali zálohovať, ale je proste
je potrebné to nejakým spôsobom právne ošetriť. To znamená mať nastavené správne retenčné doby, pokiaľ nie ste schopní nejaké dáta proste logicky vymazať, tak by ste minimálne ich mali samozrejme zabezpečiť a doložiť samozrejme, prečo je nemožné ich zmazať, alebo prečo je nemožný vlastne ten prístup, ideálne to mať zdokumentované a aby ste boli schopní si vlastne túto informáciu obhájiť. Samozrejme v prípade, že obnovujete práve zo zálohy, tak rozhodne doporučujeme, aby ste mali vlastne proces nastavený tak, že táto obnova, tak ako náhle s ňou začnete pracovať, tak bude vlastne v nej prebehne nejaké čistenie práve dát, ktoré by ste už nemali alebo nepotrebujete spracovávať. Tak, je samozrejme povinnosť správcu a spracovateľa vždy zaistiť integritu osobných údajov, takže to zálohovanie v podstate je nutné z toho pohľadu GDPR a tým pádom vlastne k tomu konfliktu by vlastne nemalo právne dochádzať. Tak. Čo je veľká otázka, ku ktorej sa akoby venujem principiálne hlavne ja, tak to je práve otázka zabezpečenia podľa GDPR. GDPR po vás v podstate požaduje nejaké, aby ste prijali nejaké adekvátne technické a organizačné opatrenia, tak, aby ste dátam v podstate akoby zabránili, aby došlo vlastne k úniku dát. Čo to je ale to adekvátne zabezpečenie, alebo aké opatrenia by ste reálne v podstate mali príjmať, to môže byť práve veľkou otázkou a veľkým problémom práve pre firmy, ktoré si nevedia predstaviť ako v tej svojej bežnej praxi, koľko by mali do bezpečnosti investovať, aký produkt alebo aké riešenie by si vlastne mali naimplementovať. A na to neexistuje v podstate jednoduchá odpoveď. Neexistuje totiž samospásny produkt alebo riešenie, ktoré by vám proste dáta zabezpečilo a povedalo, áno, tak použitím proste tohoto produktu, tak ste GDPR compliant. GDPR na niekoľkých miestach spomína šifrovanie, ale samozrejme to nie je akoby jediný alebo ten samospásny proste produkt, ktorý vám tie dáta zabezpečí. Mali by ste si na začiatku vždy spraviť analýzu rizik, to znamená nejakú internú analýzu, v rámci ktorej si vlastne overíte, aké rizika sa reálne vzťahujú na spracovanie vašich osobných údajov. A tieto rizika budú rozhodne iné, pokiaľ ste malý e-shop, ktorý má jedného zamestnanca a máte svoju databázu treba z 50 alebo 100 zákazníkov, ktorú máte uloženú niekde v SQL-ku, prípadne v Exceli na disku. A bude rozhodne iné pre korporáciu, kde k takejto databáze, ktorá obsahuje teda nie jednotky, maximálne desiatky, ale stovky tisíc až milióny záznamov, tak k tejto databáze samozrejme bude mať prístup viac ľudí, budú tam existovať nejaké procesy, bude tam existovať oveľa väčšie riziko na to, že sa niečo stane už len tým, že máte proste viac ľudí, ktorí môžu spôsobiť to porušenie bezpečnosti a samozrejme tým, že máte obrovskú databázu, ktorej to porušenie, tak by malo ďaleko siahle následky, pretože by zasiahlo proste oveľa väčšie množstvo subjektov údajov. Takže kľúčové je práve určiť si priority v bezpečnosti a postupovať podľa nich. Väčšinou by ste si mali na začiatku spraviť práve analýzu rizík a mali by ste si zmapovať, aké sú tie bezpečnostné problémy, ktoré potrebujete vyriešiť a to vám vlastne pomôže určiť si priority. Pokiaľ zistíte, že proste vo vašej organizácii tak užívateľia ani nevedia, treba ako bezpečne prenášať dáta, presúvať dáta, tak vlastne tým logickým krokom je práve dať im tú možnosť, pretože vy treba zistíte, že používajú nezašifrované médiá, prípadne si zdieľajú proste vašu databázu zákazníkov cez úložto s nejakým dodávateľom alebo životopisy s HR agentúrou, tak sa posielajú cez štandardný e-mail alebo teda cez to úložto a vyhodnotíte si, že to proste znamená akoby závažné riziko, pretože povedzme tá databáza, ktorá s takýmto spôsobom posiela, tak obsahuje tisíce záznamov, tak by ste mali logicky akoby na to sa zamerať ako na prvé, dať tým zamestnancom alternatívu toho bezpečného prenosu dát a následne ich na to preškoliť, vynútiť. Tak.
A ďalšia častá otázka, ja som videl, že podobná vlastne otázka už vlastne zaznela alebo smerovala aj do našej diskusie, ktorú budeme mať na konci. A tá častokrát zaznieva práve, ako chránime dáta v e-mailoch. Pretože e-maily častokrát obsahujú nejaké podpisy, obsahujú nejaké ďalšie informácie, taktiež veľa firiem proste používa e-mail na dennej bázi alebo na bázi dennej komunikácie. A chcú proste vedieť, akým spôsobom je možné v podstate tomu prenosu alebo tomu bezpečnostnému incidentu práve prostredníctvom e-mailu zabrániť. Tam by som zase povedal, že je tam akoby niekoľko možností, niekoľko spôsobov, ako sa k tomu zachovať, ako k tomu pristúpiť. Povedal by som, že pre veľké databáze osobných dát tak existujú rozhodne lepšie spôsoby, ako zdieľať tieto informácie ako e-mail, pričom tie informácie, ktoré sa teraz nachádzajú v podpise, pretože tam väčšinou každý človek má iba svoje meno, treba až firemné kontakty, v podstate to isté, čo máte na vizitke, tak to môže byť proste akceptovateľné riziko, pretože je to proste spôsob, ako sa robí proste firemná komunikácia, neexistuje lepší spôsob, ako nazdieľať práve tieto údaje niekomu inému, takže ten podpis môže byť považovaný za akceptované riziko, ale naopak, ako náhle proste prenášate nejaké veľké databázy zákazníkov, treba v Exceli, tak na to rozhodne existujú lepšie cesty ako e-mail. Takže, ako som spomínal, kľúčové je poskytnúť bezpečnú alternatívu a tu vynútiť práve pre zasielanie dát. Napríklad tá bezpečná alternatíva môže byť privátny cloud, môže to byť šifrované FTP s nejakým vlastne prihlásením, kde každý vlastne užívateľ sa musí najprv na to poznať heslo, na to, aby vám nahral nejaký dokument alebo nejaké dáta. A táto bezpečná alternatíva môže byť práve ponúknutá tým zamestnancom, ktorí s tými dátami pracujú, ako tá bezpečná a doporučená, prípadne to vynútiť nejakými ďalšími produktami. Tak, ďalšia veľká oblasť, ktorá je relatívne zaujímavou, pretože na ňu sú kladené taktiež relatívne časté otázky, tak je otázka certifikácie. Rád by som akoby začal trošku neštandardne práve s výberom pověřence, pretože časté otázky práve smerujú k tomu, či pověřenec má byť certifikovaný, čo to vlastne pověřenec je a akým spôsobom ho práve vybrať. Ten základný parameter, na ktorý by ste mali myslieť, je najskôr teda zistíte, či ho reálne potrebujete. GDPR uvádza niekoľko možností alebo niekoľko podmienok, kedy v podstate potrebujete pověřence. Niekedy je to pre vás jednoznačné, akože napríklad ste organizácia štátnej správy, vtedy pověřence proste musíte mať. Niekedy to tak jasné nie je, pretože GDPR hovorí o tom, že pověřence by mali mať také organizácie, ktoré spracovávajú veľké množstvo alebo vo veľkej miere citlivé dáta, prípadne vo veľkej miere proste realizujú monitorovanie osôb. Takže v týchto prípadoch nemusí byť pre vás na prvý pohľad napríklad jasné, či toho pověřence určite potrebujete. Takže v tom prípade doporučujem spraviť si analýzu, spraviť si skutočne gap analýzu, existujú k tomu doporučenia, existujú k tomu nejaké právne výklady, takže doporučujem rozhodne si najprv zistiť, či je to pre vás relevantné. No a následne, čo rozhodne doporučujem, tak je dať na vzdelanie a skúsenosti tohoto človeka v práve IT a v informačnej bezpečnosti. Aby jednak rozumel, čo je to ochrana osobných údajov, aby rozumel, čo je to analýza rizik, čo je to vôbec akoby práca s rizikami ohľadne osobných údajov, pretože práve ten prístup rizik je niečo, o čom GDPR celkom významne hovorí. No a pre väčšinu menších organizácií sa rozhodne vyplatí takéhoto človeka si outsourcovať, pretože keď si zoberiete človeka, ktorý je IT znalý, ktorý má za sebou nejaké právne základy a má za sebou taktiež nejaké vzdelanie v informačnej bezpečnosti alebo skúsenosti minimálne v informačnej bezpečnosti, rozumie procesom, rozumie tomu, ako vlastne firma funguje, ako spracováva informácie, tak malá organizácia ho proste buď nezaplatí, alebo ho bude hľadať veľmi ťažko a veľmi komplikovane. Takže pre menšie organizácie, ktoré ho potrebujú, tak sa vyplatí viac ho outsourcovať.
No a tu sa dostávame teda k otázke práve tej certifikácie, či DPO potrebuje mať certifikáciu. Tá odpoveď je nie. Musí mať to, čo som spomínal pred chvíľou, to znamená tie právne základy, musí mať ten prehľad v IT, v informačnej bezpečnosti a kurzy, ktoré sú vlastne pre DPO, tak prakticky pomáhajú pripraviť týchto ľudí práve na výkon funkcie. Takže tá certifikácia na to, aby tú svoju činnosť vykonával, tak v podstate nie je potrebná. Ale ako náhle, tu by som akoby rád vás oslovil ako našich divákov, ako náhle by ste mali práve záujem, povedzme, DPO certifikáciu alebo, DPO kurz na zvládnutie, na prípravu tejto funkcie, keby ste mali záujem si ho vlastne niekde spraviť, tak neváhajte sa nás kontaktovať prostredníctvom dotazu, tam kde vlastne kladete otázky, my vás následne oslovíme, pretože vlastne tieto kurzy taktiež organizujeme v spolupráci s advokátnou kanceláriou Sedláková Legal. Tak, ďalšia otázka. Existuje certifikácia GDPR? Tak, táto otázka práve smeruje viac k tomu, či sa vlastne môžete nejakým spôsobom dať ocertifikovať, vlastne overiť, že spĺňate práve podmienky GDPR. GDPR samo o sebe tak hovorí o tom, že každý ten členský štát tak si môže nejakým spôsobom určiť, ako vlastne táto certifikácia bude prebiehať, kto vlastne bude tým akreditovaným orgánom, ktorý bude tieto certifikácie, ktorý bude akreditovať spoločnosti, ktoré môžu certifikovať na GDPR. V Českej republike zatiaľ nie je to úplne doriešenou otázkou. Do budúcna tak zatiaľ vyzerá, že tie snahy sú k tomu, aby to robil vlastne Český inštitút pro akreditácii. Je tu nejaká otvorená diskusia s touto organizáciou. Zatiaľ to vyzerá tak, že budú môcť vydávať vlastne tento certifikát organizácie akreditované vlastne Českým inštitútom pre akreditáciu v spolupráci s Úradom na ochranu osobných údajov. Aktuálne je to vlastne v stave, že sa pripravuje metodika akreditácie, takže je to vlastne otvorená a veľmi diskutovaná otázka. Takže uvidíme, ako sa nám to podarí vlastne v Českej republike urobiť do budúcna. Tak, tým by som akoby rád prešiel k jednej veľmi dôležitej otázke, a to práve tomu, že ako náhle vlastne sa bavíme o certifikácii na GDPR, ako náhle sa bavíme o v podstate tom, že vy by ste sa radi ako organizácia certifikovali alebo nechali vlastne overiť, že to GDPR splňate, ten doporučený postup je prejsť si od nejakej základnej datovej analýzy, kedy sa zmapujú vlastne tie toky dát v rámci vašej organizácie, spraví sa tá gap analýza, tá rozdielová, ktorá práve hovorí o tom, aké sú požiadavky GDPR a ako je na tom vlastne vaša organizácia ako celok, a následne nejaké doporučenia a implementácia opatrení, taktiež vás poprosím, ak máte vlastne o to záujem, neváhajte sa nás kontaktovať prostredníctvom práve dotazu, ktorý využívate taktiež na kladenie ďalších otázok. Tak, tu by som rád prešiel k poslednej otázke tohoto webinára, a tá je úplne rovnaká ako tá, ktorú sme vlastne mali ako prvú. My sme sa ju rozhodli vlastne zaradiť do tohoto webinára práve kvôli tomu, že sme vám snáď, dúfam, dnes zodpovedali viac otázok, zodpovedali viac otázok, ktoré ste možno mali, takže máte možno lepší prehľad o tom, ako GDPR zasiahne vás. Takže by sme si radi overili, že či tá vaša pripravenosť aktuálne tak bude rovnaká, alebo si myslíte, že bude úplne iná. Takže zase spúšťam hlasovanie a budeme radi, ak sa nám vlastne k tomu vyjadríte. Otázka je úplně stejná.
Tak vypadá to, že to je docela podobné jako na začátku našeho webináře. Samozřejmě tady ta tematika je potřeba ji prostudovat do hloubky a možná i požádat o nějaké dodatečné informace. Máme 54% opět, že jste částečně připraveni a 29%, že jste poměrně připraveni a 14% není vůbec připraveno. Tak jako vždy, jak jsme slíbili, na konci máme pár otázek, které vám rádi zodpovíme. Je nějaká lhůta, do kdy musíme všechny informace o osobních údajích žadateli o tato informace předat, případně požadavek na formu? Tak, to bych som asi poprosil kolegu, pardon. Ano, já už tady se poslouchám. Jaká je lhůta pro poskytnutí informace o zpracování osobních údajů? GDPR říká, že byste měli tuto informaci poskytnout bez zbytečného odkladu, takže to není nějak konkrétní, obecně nejpozději do měsíce, ale toho měsíce bych se nedržel. Tam je vždycky potřeba vyhodnotit, jak moc jste zrovna zahlcení požadavky, jakým způsobem tyto informace zpracováváte a s ohledem tedy na vaše technologické možnosti, tak bez zbytečného odkladu informaci poskytnout. Měsíc je limit a v případě, kdy to poskytnete tedy moc pozdě, subjekt údajů by si mohl stěžovat dozorovému úřadu, který bude vyhodnocovat, jestli skutečně jste neměli technologické možnosti tu informaci poskytnout dříve. Takže čím dříve, tím lépe, ale zase se nemusíte bát, protože v případě, že se u vás sejde v jeden den 500 požadavků, tak to bude potom dostatečně spravedlivý důvod, abyste třeba na ně reagovali postupně v kurzu třeba několika dnů nebo třeba 2 týdnů. Děkuji. A na druhou otázku nám odpoví pan Matěj Zachar. Jak je to v rámci shromáždění osobních údajů v e-mailových konverzacích a v případě, kdy je e-mail zasílán s podpisem? V podpisu jsou poté uvedeny osobní údaje. Tak to je v podstate to, čo som už spomínal v priebehu mojej časti webinára. Áno, jedná sa taktiež vlastne o osobné údaje, ktoré spracovávate ako organizácia. A čo sa týka ich ochrany, tak tam práve môže ísť o akceptovateľné riziko, pokiaľ sa bavíme o ich bezpečnosti. Samozrejme môžete ako implementovať nejaké ďalšie opatrenia typu šifrované e-maily, napríklad prostredníctvom PGP, ale nie je to ako keby asi úplne na 100% nutné vo všetkých prípadoch. Samozrejme doporučujem si taktiež zvážiť, aké informácie do tých podpisov v podstate akoby uverejňujete a či je to v podstate bezprostredne nutné, pretože vo väčšine prípadov vám úplne stačí, aby tam bol proste akoby meno, pozícia teda z toho človeka, telefón. Pokiaľ tam už tých informácií budete uvádzať viac, tak to samozrejme nemusí byť adekvátne, ale je to na vašom vyhodnotení, pretože záleží od toho, čo vlastne chcete poskytnúť tým odoberateľom takéhoto e-mailu. Nyní poprosím o detailnější odpověď na otázku, jak je to přesně s tím zpracováním dat z vizitek, případně volně dostupných údajů z internetu v případě, že dotyčný má CRM. Tak já se tady chopím odpovědi. Co se týká těch vizitek, tak opět, jak jsem říkal, buď tedy se na ně GDPR vztahovat nebude, pokud by nedocházelo k jejich zařazování do žádné evidence nebo jejich převodu do nějaké digitální podoby. Tam už by jasně potom docházelo k jejich třízení a tím pádem zpracování a muselo by se s nimi nakládat podle GDPR. V okamžiku, kdy na vizitku se GDPR vztáhne, protože ji odevzdáte ve firmě nebo ji zařadíte do nějaké evidence, zdigitalizujete ji, tak
Pochopitelně osobní údaje, které na ní jsou osobními ve smyslu GDPR, musí být chráněny v souladu s GDPR. To neznamená, že byste nemohli vizitky používat nebo si předávat, to GDPR v žádném případě neříká, ale například nemůžete informace obsažené na té vizitce používat za jinými účely, než jakou máte vlastně licenci. Tady je většinou licence souhlas toho, kdo vám dal tu vizitku. Ten souhlas se dá doložit tím, že vám tu vizitku dal, takže vy nepotřebujete žádný podpis, že s tím ještě navíc souhlasí. A většinou tedy účelem zpracování je nějaký běžný obchodní styk. Když já dostanu od našeho business partnera vizitku, tak se předpokládá, že mu tam třeba pošlu nějakou nabídku, nebo mu zavolám ohledně projektu, na kterém pracujeme, a to bude zpracování v souladu tedy s tím účelem, za kterým mi byla vizitka poskytnuta. Pokud bych však chtěl tu vizitku darovat nějakému subjektu mimo Evropskou unii, o kterém vůbec neví ten dotyčný, který mi tu vizitku předal, aby ho kontaktoval v souvislosti s nějakými službami nebo výrobky, o které vůbec třeba ten subjekt, který mi předal vizitku, nemá zájem, vůbec nemohl očekávat, že k něčemu takovému dojde, tak to by bylo nezákonné zpracování tedy osobních údajů obsažených v té vizitce. Co se týká zabezpečení vizitek, tak je to podobné jako s e-mailem. V podstatě vy nemusíte vynakládat nějaké nepřiměřené zdroje na zabezpečení vizitek. Většinou v případě, kdyby unikly, tak riziko pro subjekty údajů je minimální a běžně prostě kolují. Takže třeba nějaké předání, založení do stolu, nějakého pořadníku je zcela v pořádku a je to dostatečné. Druhá část té otázky tak se týkala používání veřejně dostupných osobních údajů. To je samozřejmě v pořádku. Vy můžete použít veřejně dostupné údaje, jako jsou údaje z insolvenčního rejstříku, centrální evidence exekucí, katastru nemovitostí a podobně. Ale taktéž to jsou osobní údaje a jejich zpracování podléhá GDPR. Takže to, že jsou veřejně dostupné, v podstatě vám dává licenci je začít zpracovávat, nepotřebujete k jejich užití mít souhlas, ale to tedy řeší pouze tu licenci. Co se týká zabezpečení, vy zase musíte v souladu s GDPR tyto osobní údaje přiměřeně zabezpečit. Samozřejmě ta míra bude nižší vzhledem k tomu, že jsou veřejně dostupné. A zároveň, a tohle je asi to nejdůležitější ve vztahu k veřejným údajům, oni byli zveřejněni za nějakým účelem. Vy nemůžete vzít veřejně dostupné osobní údaje a začít je používat za jiným účelem, než za jakým byly zveřejněny. Takže například údaje v insolvenčním rejstříku se zveřejňují za účelem ochrany věřitelů. Aby věřitel byl schopný zjistit, že jeho partner je v insolvenci a bránit se proti ztrátě své pohledávky. Vy nemůžete najednou vzít osobní údaje z insolvenčního rejstříku a obepisovat všechny dlužníky s nabídkou právních služeb v oblasti zastupování v insolvenčním řízení, anebo je prostě zpracovat ještě nějakým úplně jiným způsobem, než za jakým byly tedy zveřejněny. Takže na to je potřeba pamatovat a většinou každý veřejně dostupný zdroj, pokud je to nějaký rejstřík založený na základě zákona, tak vždycky v tom zákoně je uvedený účel, za jakým se veřejný rejstřík zřizuje, a to je ten účel, pro který můžete osobní údaje použít. Děkuji. Další otázkou je, jak řeší GDPR kvalitu, respektive sílu hesla k šifrování dat v databázích? To je celkom dobrá otázka, pretože ono to práve zodpovedá tomu princípu implementácie adekvátnych technických opatrení. Pokiaľ
vy si vyhodnotíte, že vlastne vy tú silu hesla v databázach, ktoré obsahujú osobné údaje, tak nijak nevynucujete. Užívateľia, ktorí k tejto databáze tak majú prístup, tak ich máte proste x, ich veľké množstvo a proste je tam ten ľudský faktor, ktorý je vlastne u ktorého veľmi pravdepodobné, že si zvolí takú tú najjednoduchšiu cestu pre neho, to znamená heslo, ktoré teraz používa do 10 ďalších systémov a nemá ďalšie nemá vôbec akoby špeciálne znaky, treba nie sú dostatočne silné, tak samozrejme toto je riziko, ktoré by ste mali nejakým spôsobom redukovať. Takže akoby GDPR vám nehovorí, áno, máte proste silu hesla treba 8 znakov a musia byť tam použité nejaké špeciálne znaky, čísla a tak ďalej, to vám samozrejme GDPR takto priamo nepovie. Ale vy musíte ako keby sami sa nad tým zamyslieť a povedať si, vzhľadom k tomu, koľko tam dát mám, akože sú to teda 10 000 údajov a vzhľadom k tomu, koľko užívateľov proste do tejto databáze tak má prístup, akože v prípade nejakej strednej firmy, tak môže ísť o nejaké desiatky osôb, tak samozrejme toto je riziko, ktoré by ste mali nejakým spôsobom redukovať. Takže zrovna akoby vynútenie sily hesla v tomto prípade, tak by som povedal, že je určite na mieste. Děkuji. A poslední otázku, už nás tlačí čas, ta se týká organizací. Týká se DPO také veřejnosprávních organizací, jako je například Regionální rada regionu soudružnosti? Pane Císek? Určitě. Týká se vlastně všech veřejnoprávních institucí nebo úřadů. To znamená například různé regionální rady, města, veřejné vysoké školy, nemocnice. Všechny tyto subjekty tak musí mít pověřence ochrany osobních údajů. Děkuji moc krát. Já bych to ukončila vzhledem k času. Moc krát děkuji jak panu Ciskovi za právní stránku, tak panu Zacharovi za tu bezpečnostní. Připomínám, pokud máte jakýkoliv dotaz, neváhejte nás kontaktovat na www.safetyka.cz. Ten záznam tady tohoto webináře dostanete všichni e-mailem, včetně zodpovězených otázek, na které jste se ptali, i na ty, na které nevyzbyl čas. Děkuji moc za účast a nashledanou.